Nazdar přátelé, u dalšího vlogu, u dalšího cheat daye. Je za polovinou dubna nebo co a já budu mít druhý prasečák. Druhý prasečák v tomto roce, jo. Držím se. No a ještě než vám zase povyprávím, hele, z začátku ta důležitá věc, cheat daye jsou nezdraví a měli byste radši dělat cheat meal a bla, však to znáte. Kdo nezná, tak si o tom něco zjistěte, abyste si nemysleli, že tohle je jako návod na nějakou nezdravou věc nebo něco prostě, nebo něco podobného, chápeme se. No a úplně jednoduše, je teďka sobota, 15 hodin bezmála a já jedu od rodičů a jedu si právě nakoupit sladkosti. Já jsem se teda nedíval, co všechno mám doma, už si to pořádně nepamatuju, ten poslední prasečák jsem měl před 40 něco dny, ale prostě nakoupím, co budu chtít, co mi padne do oka, na co budu mít chuť. To vám potom doma ukážu, no a budu čekat do půlnoci a budu mít teda celou neděli cheat day, takže to zase nějak zdokumentuju, zase vám to nějak samozřejmě ukážu, no a musím jako říct ještě tak v rychlosti, že je to prostě zase trošku jiný, než to bývalo předtím. Já už ty cheat day mám velice rád, ale už je to takový, že OK, mám cheat day a prostě to je všechno. Když to bylo ještě rok zpátky, tak já jsem se nemohl dočkat. Já jsem byl úplně, jak se tomu říká, jsem nemohl dospat, tak hrozně jsem se těšil a jedno s druhým. Teďka už je to takový jiný, ale furt se těším a furt se samozřejmě nacpu a podobně. Také mi to vyšlo, že budu mít volný den, takže nepůjdu cvičit, takže fakt celý den bude jenom jíst, přežírat se, no a teďka jedu, ještě jedu natankovat, pak nakoupit a vy sledujte, co se bude dít dál. No, co se mi teď, přátelé, ty vole, nestalo. Normálně jdu po náměstí a tam byli jacisi ty vole bojovníci za svobodu, nebo co, nevím, nějací lidi. Tam hrála jakási hudba, pak troubili něco jakože asi skrz covid a pandemii a ty pravidla, nevím. Každopádně jsem jel jsem normálně pomalu a šel jeden tady mohelnický bezdomovec, prostě takovej vágus a šel, koukal na ně a prostě mi šel do cesty a já jsem ho úplně o pár milimetrů prostě málem srazil, jsem prudce zabrzdil a jako nic se nestalo, ale vlastně se stalo hodně a víte přesně, co se stalo do píči. Tohle se stalo, tohle. Kurva, spadly mi tady tyhle cukrovinky a vole, rozjebal se mi indiánek. Ticho! Ještě psi budou dělat bordel. No, všechno ostatní mám ještě tady nákup zde, takže já to teďka půjdu... Ti psi zkaz dělají bordel. Já to teďka půjdu vybalit, ukážu vám to a... Ale kurva, tohle je škoda, přátelé, to je škoda. To je velká katastrofa, co se stalo. No, i tak to sežeru. No. Tak jsem to tady vybalil, takhle krásně naskládal, to mi jako dalo zabrat pár minut. No a teď si tady ukážeme to, co jsem nakoupil, plus potom ještě skočím nahoru, co mám jak kdyby z posledního prasečáku, se taky vůbec nepamatuju, to byla plná krabice. Tak jdeme na to. Já tady omlouvám, ještě musím doumývat nádobí soráč, takže nějaký zmrzlinky, Maxi King, 7 days, to radši nebudu čítat, to nepřečtu blbě. Tady tyhle blbosti, to si dám k Nutelle a tady k téhle Milka, vole, pomazánce, pitičko, nějaký energetiáky, no a dále, jak můžete vidět, rakvičky, to mám se šlehačkou, mlask, tady tohle, kávenky, Mila, Kinder Bueno, Delisi, perničky, kolonády, další kávenky, Bertikosaurus, zapneš troubu, vole. Tady tyhle blbosti, romance, lejzátka, nějaký tady ty pendrety, nebo jak se tomu říká, tady tyhle blbosti gumový, minionky, tady tyhle masový sušenky, mlask. No a samozřejmě pár čipsů, tyhle, ty kotlíkový, solený, tady strážnický, totok. No, prostě přátelé, takhle to vypadá. Ha, celkem peklo, co? No. Je čtvrt na pět, nebo po čtvrt na pět, už to celkem utíká a já už teda budu čekat na půlnoc a pak se do toho pustím a no a vy budete u toho. Takže teď bude střih zase, nečekaně a já se ještě teda podívám, co je nahoře a pak to tady nějak poskládám, taky musím, že jo, zmrzky a tady tohle do ledničky, takže tak.
No, a dívejte, co jsem ještě vyštrachal nahoře. Ono totiž, tady tyhle a plná tahle bedna, já to mám vlastně jak kdyby schovaný nahoře a mám to jak kdyby za dekama, takže já to jak kdyby nevidím. Jo? Mám to tam prostě daný bokem. Takže jsem jako nevěděl, že teďka některé věci mám dvakrát, třeba ty rakvičky. No, však, ty se jen tak neskazej. No, jdeme se podívat teda, co je vevnitř. Takže, tady ještě jedny bramburky, tady tyhle, belgické pralinky, ty úplně miluju. No a zde, z posledního prasečáku, ty píčo, další. Ježíš, to zavonilo úplně, ne? Jak jsem to otevřel, tak to zavála. Taková sladká, vole, chuť. Tak, tady jej, na to jsem úplně zapomněla, dívej se, to mám tady. Takže jenom tak v rychlosti, to je z posledního prasečáku. Co tady máme? No, máme tady toho, dost, hele, co si budem povídat. Nutella, tohle, no máme tady toho dost. Já si myslím, že ani za boha tohle nemám šanci sněst za 3 dny. Možná za 3 dny bych to dal. Za 3 dny. No ale za 1. Schválně, přátelé, ale teďka se takhle podívejme. Jo, takhle to vypadá. Dejzinko, sklidni se, Bertiku. Takhle to vypadá. A schválně, kolik toho potom bude? Kolik toho potom bude zítra o půlnoci? Teďka tady máme úplně celou jednu stranu tyhle kuchyňské linky plus ještě celou tu bednu. No, já to budu nějak poskládat, tady není takový bordel a jak jsem říkal, v předešlým střihu čekat na půlnoc. Mňam, rýsky, ještě nějaký zbylý a tak dál, no ty teď jo. Tak. Já jsem se pokusil na chvilku zdřímnout a asi na hodinku se mi to povedlo. Bude 7 hodin večer, čili už za malou chvíli mi začíná prasečák, nebo za malou, no, za 5 hodin, jo. A já teda teďka se snažím poslední dobou spát občas přes den, ale to z toho důvodu, že mám jak kdyby noční. A totiž mimo samozřejmě tu výjezdovku mám ještě jak kdyby jednu, prakticky 2 práce a z toho jedna je skrz telefony, jako někde něco. Já bohužel vám to nemůžu říct konkrétně, protože jak bych vám to řekl konkrétně, tak někteří jedinci by tam začali volat, začali by nahlašovat, udávat a tak buchví, co by dělali za blbosti. Ale druhá práce je o tom, že řeším nějak e-maily a takovýhle chujoviny a to můžu dělat jak kdyby téměř kdy chci, jen je tam vždycky nějaký časový rozmezí. A tak to dělám prostě v noci a to z toho důvodu, že koukám na hokej a sázím na ty hokeje, víte? Takže mám oblíbený film, mám oblíbený tým Vegas, na ty sázím a musím zaklepat, že na ty mi to jakž takž vychází. No a proto právě jako v noci bývám třeba vzhůru a na sociálních sítích a tak dál aktivní. Třeba ve 2, ve 3 v noci, protože třeba chodím spát kolem 22, 23 hodiny. Čas později a stávám už třeba ve 2, jo. A pak třeba přes den spím třeba od 11 do 1 nebo od 12 do 2 nebo takhle, ale furt jako dohromady, když to sečtete, tak spím tak kolem těch 6 hodin max, jo, spíš kolem těch 5, ale už jsem si na to fakt navykl. Ale opět tady platí to, že se mi třeba jednou, dvakrát do týdne zadaří, že spím třeba i 7 hodin, jo, třeba 3 hodiny, 3-4 hodiny a dobrý, no. Teďka zase jsem usnul na hodinku a půl. Ale to je život. Tak, já půjdu dolů, vyvenčím psi a půjdu asi streamovat, nebo se podívám na nějaký film nebo něco. A nebo možná právě na noťas udělat nějakou práci, ale je teďka sobota večer a já jako mám tady tohle řešení s tohle práci až kdyby na úterý na odpoledne, takže úplně v pohodě. Já nemám tam toho ani moc. No a nějak v těch prácích teda nedělám jako jenom, že telefonu a jenom, že e-mailu, dělám tam ještě spoustu dalších věcí, ale ty hlavní, jak kdyby se týkají tady tohoto. Já bych vám to fakt řekl jako celkově, ale bohužel. Bohužel, Petržel. No, takže to k tomu. Se mi zběhají sliny na ty sladkosti tam dole. Zítra ještě během dnes, ale asi skočím pro pečivo. Já jsem teda zjistil, že přímo tady v Mohelnici pekárna je zavřená v neděli, což mi teda zatím plány. Takže půjdu pro pečivo a já teď nevím, jestli do Kaufu, do Penny nebo do Lidlu. Nevím, kde dělá nejlepší pečivo, protože já pečivo miluju, ale
tento rok jsem měl akorát jednou pečivo na předešlý prasečák a to byl ale všední den, takže to jsem si normálně šel nakoupit. Pokud se nepletu, myslím, že byl všední den a teďka vůbec nevím, jako kdy. Chtěl jsem jít do té Sázavy. Tam má teda zavřeno. Já si zajedu do Kaufu a koupím si v Kaufu, nebo prostě třeba 5-6 rohlíků a dám si to buď holý, dám si ty rohlíky buď holý, anebo právě s Nutellou nebo s něčím. Mlásk. No. Takže tak.